nebláznite, dostanu šok. A my jsme v noci neměli šok. Já jsem mal tlak aspoň 200. Ale veď to byla zábava. Hej, ale vrešťala si jako šibnutá. Musíme jim to přece vrátit. Jasně, jdeme na tři. Tak dobré, však oni to vezmu športovo. Raz, dva, tři. Pojď. Budíček! Tak vám treba! Co? Nesu se raňajky. Máme aj kakao. No, a teraz čo? Ale tam musíme co vymyslet. Čo, děje se něco? Čo vám jsou ty vedra? Boli jsme vám upratať. Umyť dlášku. Ano. Bola tam špina. Lili vám objala posteľ, pretože je grambloška. Mrzí ma to. Ale ve to vyschne. Poďte sa nájsť, vymysleli sme perfektný program. Pôjdeme do Holíča. Budú tam na zámku predvázať historický šerm. To je super. Poďte. Poďme. Sakra. Musíme vymyslieť něco lepšího.